jsem dělal a dneska, jestli jenom řeknu zvuk, jestli to nevadí, tak dneska tady máme video, jo, a dneska jsem založil třetí účet, ale já spátají, protože pak mám ještě telefon a na tom jsem si založil dva účty, já vím, strašný skok dopředu, ale, to prdele. Jak se to dělá? Myslím si, že se to dělá takhle. Já jsem to měl dřív strašně jednoduchý, jo. Ano, teďka budeme mít se skok na nový účet. Doufám, jupi. A jak, teďka jsou různé ty aféry kolem škola a tak. Ještě blbá škola, nemáme rání nikdo školu. Tak. Tak určitě víte všichni, na jaké úrovni jsme. Na nějakém spoileru jsme a ne, tak spoiler byl blbej nápad. Teď jsem to trošku sekl. Nevím proč, ale ve filmě mě blbne, takže pokud to vypadne, tak se omlouvám. Jo, a další video, pokud asi pokusím. Ježiš, teďka budeme zastavit tohle sostřílení. Ententiky ve špalíky, bude to tahle scéna, pokud ještě tohle je dobrý. Super atak? Počkej, nečeká na hru ten Ash. Super atak! To neříká, a to říká. No, já si zabiju bote a jdem do Star Parku si užít vejlet. Proč jsem si nedozázený tikety, když už ani tikety ve hře nejsou? No dobře, jak se pojmenujeme? Pojmenujeme se... Třetí ne, já se pojmenuju, wow, tak se budu jmenovat, wow, no kolik mi je let? Já nevím, já dám třeba, že jsou mi 3 roky. B nebo D na Mike, to je to, koho bych chtěl do toho to určitě víc. Asi Bčku ze... s 9%. Vůbec jsem teďka nedal kolik měl. Sorry. Takže wow. Wow. Ten určitě se tak jmenuje, juhu! Lagy, to je jo, to je lagy kvůli natáčení. Já už jsem zahrát teď tuhle stupí. Já jsem to chtěl udělat tady s tím intrem rovnou, abych do, už dost dlouho nehrál bravku, aby si zaspomínal. Akorát je to Star Parku, to. Ty vole. Jak dlouho sezóna od Gala? To už je jako 7 sezon zpátky. Sezóna od Gala, tam se totiž začínal. Jako úplně s prvním účtem a já najednou jsem si řekl, no proč si nezaložit víc účtů, že jo. Jejda. Ty je všude v pohodě docela. A jinak, odvaž byste se ptali. Jo, a pokud se ptáte, jak jsem se dostal vůbec na YouTube, tak... vám to řeknu lehce. Norma... No já myslím, že tady jsem se nikoho nezajímá. A kde je ten třetí? Aha, ona byla tam v křiku. Nechtěla jí nemá. Já jsem chtěl najít a pak zavraždit zaživa. Počkej, co? Co jsem to řekl? Udělám si opening s tím shopem. Takže já musím odehrát ještě jednu hru? To snad mi neříkej. No jupi, bravko. Jo a budu mít tady připravený nový jméno. A i nový jméno budu mít připravený. Rychle. Boink! Ne, uteč, já budu chránit. Co to kurva? Promiňte, že budu mluvit prostě, ale já jsem prostě nadšenej. A mám pořád ten super etek, jak tomu říkají, nebo ability, nebo já nevím, jak tomu mám říkat.
Já už jsem tady zase zapomněl. Já spíš teď hraju jiné hry. Kups. To byl Čech? Ne, to není Čech. Kdyby to měl háčit, tak je to Čech. Kámo, to mohl být tak dobrý play třeba. Nevím, jestli to slyšíte, ale před mým barákem právě houkají policajti. A už konečně odjel do prdele. Já nevím, jestli toho to mám právo říkat, ale tak nevím. Ale policie České republiky je dobrá. Nemůžu se hádat sakra o policajtech. Já jako malý jsem byl chtěl být jako vždycky malý, ale pořád jsem ve vývinu. Jo, mimochodem, Ondra. Vyhráli jsme. Tady jsme ven. Kámo, jak všechny tři šely neposkočily, to bylo epic. Takže si uděláme menší opening, takže začneme tím s tím Bravo Boxem. Nepadl. Samozřejmě. Já si musím jít upgrade na to Bravlera, no. Ty vole, tak náročný. Oh man, wow. To je super, tak začnu tím jedním big boxem. Jeden item reminding, děláš si... Zase si dala 10 gemů, pavery ty dáme, víte na koho? Šelena, coiny, pimpe, duka. Na rare pin, jako váž... Já jsem otevřel omyl mega box, no dobře, trojka. Jo. Dělej to roza. To je jenom blbá roza. Dobrý. Ne, nechci. Tři itemy. A poko! Roza a poko. Za rozu jsem rád, ale kdyby mě padl El Primo, tak jsem asi radši než za poka. No, pokud byste chtěli učit, že z toho účtu, tak budou nějaké videa. Já si jenom mimochodem vyzvednu pavry na rozu. Já nebudu tady pavrit celou dobu. No dobře, a já se s naším novým účtem loučím. Čus!